Vážení, já vás vítám u dalšího dílu Show with a Name a dneska si povíme trošku něco o italských westernech. A říkal jsem si, že se dneska nebudu věnovat jednomu filmu nebo dvěma, ale rovnou celý sérii, která ale vlastně sérii úplně není. Protože půjde o filmy, který po úspěchu toho prvního z nich se začaly pojmenovávat stejným názvem jenom proto, aby to budilo zdání nějakého pokračování, i když ty filmy spolu nic společného neměly. Jak je možný, že se tohle stalo? O tom si povíme, ale nejdřív bych asi měl říct, o co půjde. Z toho, že mám na hlavě ten klobouk praštěný, tak asi je vám jasný, že to bude western. A z toho, že jste viděli název videa, tak je vám jasný, že půjde o Djanga. Samozřejmě ne o toho od Tarantina, který ho můžu potom taky zmínit, ale o původního Djanga z roku 1966, který ho natočil Sergio Corbucci a v hlavní roli hrál Franco Nero. Django! Django! Who was that man? What was his secret? It's not important. Django! And if I bothered you, will you accept my apology? He was pitiless. A my už jsme Franka Nera měli v minulém díle, měli jsme ho ve Smrtonosné pasti, kde teda ale hrál jenom vedlejší roli padoucha. Tady hraje hlavní roli toho borce, který vlastně je u mě na žebříčku nějakých hrdinů, kdybych takový žebříček měl, tak by byl určitě vejš než John McClane. Film vzniknul v roce 1966 v rámci vlny takzvaných špagety westernů v Itálii, o tom jsem na blogu psal hodně a hodně a hodně a hodně, viděl jsem těch filmů mraky, víc než 200 dokonce, což je šílený. A je fakt, že už nemám moc chuť ani jako hledat úplně dále, jako ne, že bych se nikdy nedíval, ale většinou už mě to přináší ty nový filmy jenom zklamání a mám pocit, že to dobrý už jsem prostě viděl. Což vzhledem k tomu, že jsem těch filmů viděl tolik, tak je na 99% pravděpodobný, že teď už mě čeká jenom v lepším případě průměr, v horším případě odpad. A Django samozřejmě je jedna z těch věcí, které jsem viděl mezi prvníma a je to určitě jedna z těch věcí, kterou uvidí člověk mezi prvníma vždycky. Protože je to film, který má určitou proslulost, film, který třeba i u nás je dostupný na YouTube. Často docela v poslední době běží v televizi. Vyšel tady na dívku. Takže ten film určitě u nás dostupný je. Je dostupný dokonce v několika českých verzích, pokud se nepletu, tak ve všech dostupných. Tudíž ten film budu počítat s tím, že jste ho viděli, pokud se na tohle díváte, protože je u nás. Oproti době, kdy já jsem ho poprvé viděl, kdy teprve vyšel na DVDčku a předtím léta, a vlastně o něm nebylo slyšet, i když předtím tady byl na kazetě i v televizi. Django. Yeah, his name is Django. Django 1966, pistolník celý v černým, který nejezdí na koni, táhne za sebou rakev, z ní vytáhne kulomet, všechny postřílí. Paráda. Takový úspěch to zaznamenalo, že okamžitě italští kinaři začali plánovat další filmy, kterými by přitáhli publikum do kin, aby je přesvědčili, že to, co viděli Django, takže to uvidí znova. Jak to bylo s právy, to přesně nevím. Každopádně pravděpodobně žádný soudní spory nebyly a být nemohly. A už jenom proto, že se mohli tvůrci všech těch filmů asi odvolávat. Ale my tomu neříkáme Django podle toho Corbucciho filmu. My tomu říkáme Django podle Django Reinharta, toho kytaristy. Což je sice pro původního Djanga byla i tahle inspirace pro to jméno, ale jako u těch dalších dílů samozřejmě by to žádný soud nevzal.
Na druhou stranu dost možná v Itálii ani žádný takovýhle ochranný práva na to nebyly na značku a je fakt, že italská kinematografie, co se týče žánru, tak dost jela v vlastně ve značkách, co se týče jmen hlavních postav třeba. Předtím, než byly úspěšný špagety westerny, tak italský filmový průmysl byl zaplavený žánrem meč a sandály, to znamená filmy ze starověkého Říma, Řecka, všude různě. A protože první úspěšný film byl Herkules, tak vzniklo nevím kolik Herkulů. Práva nikdo samozřejmě neřešil, Herkules je mýtická postava. A stejně to bylo i v těch špagety westernech. Já bych se teda podíval na 5 neoficiálních Django, který si myslím, že stojí za vidění, některý z nich tady proběhly, některý z nich jsou u nás docela neznámí. Podíval bych se i na další levelice letmo, na další neoficiální Django, který třeba za to už nestojí a proč za to nestojí. Tak, Django vyšel v roce 66 a hned během toho roku přišlo několik dalších. První neoficiální sequel, který změnili tak na poslední chvíli, že to slovo Django dali jenom do názvu, ale ani se tak nikdo v tom filmu nemenuje. A dokonce jsem viděl kopii, ve které to slovo Django bylo psáno s I, takže Django. Django. Nevím, jak by se to četlo. Tak, to je Sam Dallas for Django, ale to není film, o kterém bych chtěl mluvit. Takže hned ze začátku těch klonů bylo víc. Z těch 5, který bych určitě doporučil, který stojí za vidění, tak na prvním místě bych určitě zmínil film, který u nás známe. A to proto, že v něm hraje Terence Hill. Jmenuje se Ať žije Django. Originální název je Preparati la bara, neboli Připrav si rakev. Příběh, na rozdíl od toho originálu, kde vlastně Django řeší konflikt mezi dvěma znepřátelenými gengy, aby z toho získal sám nějaký vlastní prospěch, tak tady jde jednoznačně o pomstu, kdy gauneři Djangovi zabijou na začátku ženu a jeho postřelí, on sám to přežije, po 5 letech se vrací co by kat z údajně oběšených lidí, kteří ve skutečnosti nespáchali to, za co viseli, tak si tvoří armádu, kterou hodlá využít v tom boji proti těm, kteří zabili tu jeho ženu, s tím, že samozřejmě všechno je trochu jinak kvůli tomu, že jeden z těch pověšených je docela mizera, který taky sleduje vlastní prospěch. A původně to mělo být oficiální pokračování, produkoval ho tuším úplně stejný producent Manolo Bolognini. A na scénáři se taky podílel někdo z původních autorů, netočil to teda Sergio Corbucci, točil to Ferdinando Baldi, jiný režisér v žánru špagety westernu, kterýmu se povedlo natočit několik významných kousků, tohle je jeden z nich. Na druhou stranu se mu povedlo i natočit několik super špatných. A hlavní roli měl hrát Franco Nero. Film měl být v kinech už v roce 1967. Jenže Franco Nero dostal nabídku z Hollywoodu, odletěl a tvůrci byli bez hvězdy. Co teď? Tak hledali, koho by obsadili a našli herce, který se jmenoval Mario Girotti a který působil už docela dlouho ve filmech. Hrál třeba dokonce i u Luchina Viscontiho v Gepardovi, hrál v německých filmech, včetně několika dílů Vinnetou, a takže i s tím westernem měl zkušenost. Ale v Itálii ho moc nikdo neznal. A když se podívali na jeho fotky, tak zjistili, že vypadá hodně podobně jako Franco Nero. Takže ho obsadili a aby přitáhl víc lidí do kin, tak si řekli, Mario Girotti, to je moc italský jméno, ani nemá takový zvuk jako Franco Nero, změníme mu jméno. A k té změně ale pokud vím nedošlo u tohle filmu, protože Mario Girotti v tu dobu točil ještě jiný western, Bůh odpouští a Nes, kde se poprvé sešel právě s Karlem Pedersolim, co by Budem Spencerem, a pro ten film si změnil jméno na Terence Hill. Takže použili i to jméno Terence Hill v tom falešném Djangovi už, Ať žije Django, Terence Hill byl obsazen a v roli Frankova náhradníka obstál se ctí.
Tak ten film je slabší, když to tak vezmu, než ten původní Django, ale a dá se na něj koukat. Já už jsem ho teda viděl až moc krát. Jednu dobu jsem neměl asi v podstatě skoro žádný jiný špagety westerny než Dolarovky a G.I. Django a Dnes já, zítra ty. Takže jsem koukal v podstatě pořád na to a už se mi to docela všechno okoukalo, kromě těch dolarovek, které jsou prostě jiná úroveň. Takže G.I. Django určitě patří na ten piedestal těch pěti nejlepších falešných Django. Co tam patří určitě taky, je film, který je teda o rok starší, z roku 1967. A ten vlastně ani tenhle ten v originálním názvu Django nemá. Hlavní roli v něm hraje Johnny Carco, v té době taky poměrně neznámý italský herec. Film se jmenuje Dieci mila dolari per un massacro, neboli 10 000 dolarů za masakr. A k tomu, že se postava jmenuje Django, došlo zase až ve střižně. Takže není to v názvu, jenom se tak jmenuje hlavní postava. Garko moc Franka Nera nepřipomíná, nebo jako jenom hodně z velké dálky. Garko měl v té době za sebou jeden špagety western, ve kterém hrál padoucha. Johnny Garko tam, protože nebyl ještě moc známý, tak oproti tomu předchozímu filmu, kde si to jméno akorát poangličtil na John, tak tady dostal nový pseudonym Gary Hudson. Což je docela vtipný, protože údajně prostě producent mu ten pseudonym přidělil vzhledem k tomu, že měl rád Garyho Coopera a Rocka Hudsona. Takže Gary Hudson, což je pseudonym, který tuším Garko stejně udržel jenom ve dvou filmech a pak už ho nepoužíval. Je to film o lovci odměn, Djangovi, který pronásleduje jednoho banditu. Tuším, že se s ním na nějakou dobu spojí dokonce a pak se obrátí kvůli pomstě proti němu. Natočil to Romolo Guerrieri, což byl strýc jiného známého italského režiséra Enza Castellariho. Já si ten film úplně dobře nepamatuju, protože je to strašně dávno, co jsem ho viděl, ale pamatuju si, že se mi hodně líbil, že co se týče třeba vizuální stránky, tak patří k tomu nejlepšímu a určitě je lepší než jeho pokračování, nebo v uvozovkách pokračování, který pokračováním není, který se snaží o tragédii tak strašně až je k smíchu. Tak je fakt, že to režíroval někdo jiný, kdo sice vytvořil pěkný vizuál, ale to je tak všechno, co se mu povedlo. 10 000 dolarů za masakr, nikdy to u nás neběželo. Kuba, který dělá Show with No Name, tak to kdysi přeložil titulky teda, takže s českou podporou se to najít dá. Ale nikdy oficiálně se to tady nedalo sehnat. Jdeme na třetí film. Třetí neoficiální Django, který bych zmínil, je Django Shoots First. Django střílí první. Je to dostupný na Netflixu, pokud vím. Bylo to tam loni. Takže a taky jsem to kdysi já sám přeložil neoficiálně. To je úplně jiný film, než jsme u Django zvyklí. Je to jeden z těch prvních neoficiálních Django, který vznikly už v roce 1966. Je první, ve kterým Django se hlavní postava i jmenuje, i když mu tak jenom říkají, má tam i svoje vlastní jméno. A vzhledem k tomu, jak ten film vypadá, tak bych se nedivil, kdyby se snažili spíš původně udělat z té postavy Ringa a nakonec to změnili zase kvůli tomu, že budou dojité a tu čerstvější krávu na trhu. Hlavní hrdina, který ho hraje holandský herec Royal Boss, tak ten teda trochu jako Franco Nero vypadá, ale vůbec se tak v tom filmu nechová. Ten film je hodně akční, hodně zábavný, hodně odlehčený. Jde tam o dědictví v městečku, který ovládá boháč vlastnící banku, ten má krásnou ženu. Pak je tam ještě krásná majitelka v salonu a pak je tam tajemný mstitel a pak je tam takový tlusťoch, který má rád peníze, ale žádný nemá a který se k Djangovi přidá jako jeho pomocník. Django sám je takovej lehkovážnej frajírek, který balí holky kam přijde a ze všeho si dělá srandu. A je to film, který sice na jedno podívání je dobrý, na podruhý už to
zase tak dobrý není. Film, který stál určitě víc peněz, než je i na ty Čangovský neoficiální sequely typický, ale film, který jo, za to podívání určitě stojí. Z těch Čangovských sequelů, který mají toho Čanga v názvu i v originále, tak je určitě z těch lepších. Je to ale úplně něco jiného, jo. Nečekejte od toho opravdu. Sice v tom filmu je hřbitov, ale není to taková ta temná gotická ikonografie jako ve většině těch ostatních Jungů, kde máte prostě kříže na každém rohu a všechno je takový temný a závažný a brutální násilí. Ne, nic takového v tomhle filmu není. To je třetí z těch neoficiálních sequelů. Čtvrtý, který bych určitě zmínil, tak je Django the Bastard, ve kterém teda hraje Anthony Stephen, původem brazilský herec, který se stal vlastně ikonou špagety westernu takového toho béčkovýho rázu. Natočil jich určitě jeden z těch, který natočil jich nejvíc. Jo, já si teď nejsem jistý, jestli jich víc natočil on nebo George Hilton, ale u obou si myslím, že to číslo převyšuje 20. Vede i za tu cenu, že je ve všech filmech úplně stejný. On to moc dobrý herec nebyl, vlastně lepší je na plagátech než v těch filmech potom samotných. Ty filmy většinou jsou hodně béčkový a Django the Bastard je jeden z těch jeho nejlepších, a to proto, že v něm hraje mrtvolu. Jo, nebo trochu je to možná spoiler, ale většinu filmu vlastně bádáme nad tím, jestli ta Django je živej nebo není, jestli se vrátil ze záhrobí, nebo jestli ten útok, který v tom filmu je, tak jestli ho přežil, aby se mohl pomstit. Takže zase jde o pomstu až za hrob. Je to film hodně akční a má poměrně dobrý padouchy, poměrně dobrý scény, začátek, ve kterým Django přijde do města, zabodne do země kříž se jménem svého protivníka, tak ten je hodně, hodně stylovej. Django v tomhle filmu nemá dlouhý kabát černý, ale má pončo černý, ale jinak dost silně připomíná toho Nerova a určitě stojí za to. Mimochodem teď si tak říkám, že jedna scéna trochu předjímá Predatora, protože tam taky tady v tom filmu hlavní padouch se nějak popere s tím Djangem a potom, protože si všichni myslí, že je to duch, tak jim ukazuje, že má ruku od krve a skoro až by tam se dělá ta věta if it bleeds, we can kill it. Jo? Nebo jestli to krvácí, tak to můžeme zabít. No, myslím si, že tvůrci Predatora Django the Bastard neviděli, na rozdíl od Clinta Eastwooda, který podle něj trochu ušil tu láka z širých plání. I když ty filmy spolu zas tak moc podobného nemají. To je čtvrtý a poslední, který bych zmínil, tak už je film, který ani v italštině, ani v angličtině nemenuje Django, jmenuje se tak ale v Německu a v Holandsku. Protože Němci byli tím, jak posedlí, ti na ty značky jeli hodně v těch 60. letech, takže každý druhý italský western, který se tam dostal, se pomenoval Django něco. Ještě k tomu trochu promluvím. No a poslední film je teda opět s Frankem Nerem, jmenuje se Massacre Time, nebo doba masakru. A je to film Lucia Fulciho, jeden z jeho prvních filmů, který nejsou komedie. Lucio Fulci v 70. a 80. letech proslul jako tvůrce zombie hororů, ale vlastně v 60. letech točil hodně westerny a potom točil ty filmy ze série tzv. Giallo, o tom zase někdy jindy. No a tady natočil vlastně western s Frankem Nerem, který se vrací zase do svého města, aby zjistil, jak to je s jeho rodinou, kdo zabil jeho otce, a kdo je jeho otec a kdo je jeho bratr a tak dále, tak dále. Takhle, jak jsem to popsal, tak to zní vágně, ale Fulci, Nero a především George Hilton jako jeho ožralý bratr, tak z toho udělali dost dobrou podívanou. Ten film je v podstatě brutálnější než samotný první díl, hlavně kvůli dvěma scénám. Jedna je scéna, ve které se Nero setká s hlavním padouchem, což je šílený degenerovaný magor, který každýho na potkání střílí a používá bič, a to v téhle scéně právě hodně brutálně a dlouho Nera bičuje. No a potom je tam ještě jedna scéna, která je dost
brutální a to je vlastně závěrečná přestřelka, ve který sice není úplně krev, ale Nero tam používá takové věci, že tohle určitě cenzorům nevonilo, jako když padoucha přepadne a z bezprostřední blízkosti do něj vypálí celý zásobník. Massacre Time určitě za vidění stojí. Zase, není to film, který by byl na víc vidění, si myslím, že na podruhý už se mi to moc nelíbilo. A na poprvý se mi to líbilo, měl jsem z toho filmu dobrý pocit. A sám Nero sice není ten hlavní tahák v tomhle případě, ale je to určitě ten George Hilton, jako ten jeho bratr, to je ten správný maník, kterýho si divák oblíbí. Tak to je 5 neoficiálních Django, který bych doporučil. Je jich víc samozřejmě, pak jsou takový, který bych nedoporučil. Co bych nedoporučil, tak je určitě originální dvojka. Dvojka vznikla až v roce 1987 a spíš připomíná Ramba než Django, navíc se točila někde v Jižní Americe a vůbec nic z toho filmu nepřipomíná western. Co bych rozhodně nedoporučil, tak jsou jakýkoliv crossovery Django a Sartany, vznikly 3 a všechny 3 jsou strašný. Z toho 2 natočil Ed Wood, špagety westernu, Demofilovi Dany. A to myslím, že mluví za sebe. Pokud nevíte, kdo byl Ed Wood, tak se podívejte na ten Bartnův film a toho net. Demofilo Fidány se stříhal ze svých starších filmů další, který se jmenuje Django Story. A starý Django v něm vypráví historky ze svého života, což jsou právě ty scény ze starých Fidányho filmů. U nás pod názvem Adios Django, nebo též dokonce Django 2 Texas Adios, což je bizarní, běžel několikrát film Texas Adios, u nás teda Adios Django. Nevím úplně, jestli byl v televizi, ale určitě ho vyšel na originálním DVDčku a je na YouTube k vidění. A ten moc rád nemám. Točil ho opět Ferdinando Baldi, tvůrce Adios Django, ale tohle se mu moc nepovedlo. Kultovní status má ve světě film Django Kill If You Live Shoot, v originále jenom If Se Sei Vivo Spara, neboli Jestli žiješ, tak střílej. Django Kill je film, který nemám rád, dvakrát jsem u něj málem usnul, jednou jsem ho viděl, abych zjistil, co to je, po druhý jsem ho viděl, abych si ověřil, že jsem se nesplet a že to je opravdu taková blbost. Chápu, proč to má takový kultovní status, protože jsou tam fakt věci, které jinde neuvidíte, ale vyplněný zbytek toho filmu jsou prostě 2 hodiny nudy. Ten film je opravdu dlouhý. Takže u něj se opravdu nepotvrzuje to, že čím delší špagety western je, tím je lepší. No a Němci, toho je samozřejmě hodně, abych vybral pár svých oblíbených názvů, protože oni to potom titulovali tak, že úplně přejmenovali ten původní film a před to ještě dali slovo Django. Takže v podstatě ten Django ani není nijak moc zapletený do toho názvu. Jo? Občas, jo, například u filmu, tady vidím třeba Auf die Knie Django, neboli Na kolena Django, což je film Blackjack, nebo též třeba Lekin Django, Zabij ho Django, což je tuším Any Gun Can Play, jo. Ale jinak tady máme třeba Django die Geiersternschlange, neboli Supy stojí ve frontě. Jo? Ten Django je prostě předtím. Dokonce na DVDčku vyšel Arizona Colt, film s Julianem Jamou pod názvem Django Arizona Colt. V kinech to tak nikdy neběželo, jo? To vyšlo až na DVDčku. Prostě potřebovali uměle po úspěchu Tarantinova Django Nespoutanýho vytvořit kolekci DVDček s Djangem, tak vzali 5 filmů, co měli po ruce a všem jim dali před název Django. Film, který se jmenuje I Want Him Dead, tak se v němčině jmenuje Django Ich Will Ihn Tot. Což je sice na první pohled doslovný překlad, že jo, chci ho mrtvýho. Na druhou stranu, když se ten Django dá před ten název, tak to zní jako, že to říkají o tom Djangovi. Film, který má úžasný název a známe ho tady, že jo, protože jsou to Terence Hill, Bud Spencer, Bůh odpouští, já ne, tak Němci sprznili tím, že ho přejmenovali na Gott vergibt Django nie.
což ale je pořád ještě lepší, než když ho o několik let později po úspěchu komedii se Spencerem a Hillem uvedli znova. Předabovali ho tak, aby to bylo jako sranda, zkrátili o brutální pasáže a pomenovali Zweifum Affen Gebissen, neboli dva pokousaní opicí. Tak, no a moderní doba, vzhledem k tomu, že Tarantino v roce 2012 natočil Nespoutanýho Djanga, což bych mohl zařadit mezi ty lepší neoficiální Djangy, ale nechtěl jsem. Chtěl jsem vybrat pět opravdových italských westernů a ne moderní přídavek k téhletý neoficiální sérii. Tak vzhledem k jeho úspěchu, tak se i spousta filmů moderních začala občas na DVDčkách v cizích zemích přejmenovávat na Django. I sami Italové přispěli. Kanadský western komedie, který se jmenuje Gunless, bez zbraně, pomenovali Django Gunless. Němci film, který se jmenuje The Dead and the Damned, přejmenovali na Django vs. Zombies. No a jsou filmy, které většinou filmy, ve kterých hraje sám Franco Nero, který běželi v Německu a pomenovali je tam Django, aby natáhli lidi do kin. Jo, snažili se označit Franca Nera slovem Django, aby všichni hned věděli, kdo to je. Takže film, který se jmenuje Lovec žraloků, tak se v angličtině dokonce jmenoval Django and the Sharks a v němčině Jungle Django, nebo Django z džungle. Údajně se v některé zemi, možná v Německu, jmenoval Den Sovy s Frankem Nerem a Claudii Kardinálovou Django and the Mafia. Ale upřímně řečeno, nikdy jsem nenašel k tomu důkaz. Nikdy jsem neviděl žádný plakát, žádný trailer, žádný screenshot s tím názvem, nic takového. V podstatě o tom mluvil snad jenom sám Nero v nějakém dokumentu. Já myslím, že tohle nám stačí. Pět filmů, který určitě stojí za vidění. Ať je Django, Django střílí první, 10 000 dolarů za masakr, Django the Bastard a Massacre Time. No a tím bychom se mohli rozloučit. Adios. Django, have you always been alone? Django! Django, have you never loved again? Love will live on, life must go on, for you cannot spend your life regretting. Django! Django, you must face another day.